Ahoj, vítejte na portálu Nearfield, který se zabývá technologií NFC, a my tady před sebou máme dva nové telefony HTC One X, ale důvod, proč se na ně díváme, je právě jejich možnost tedy využívat technologii NFC, protože samozřejmě všechny ty telefony od HTC nové mají NFC anténu a zároveň se v nich nachází i nový Android 4, takže si dneska ukážeme trošičku podrobněji technologii Android Beam, která právě slouží k velice snadnému a rychlému sdílení jakéhokoliv obsahu, který právě používáte na telefonu. Takže abychom si to ukázali názorně, podíváme se tady například na tomhle telefonu na nějaký kontakt, tady si ho vybereme a jediné, co tady potřebujete udělat, abyste mohli sdílet ten kontakt na druhý telefon, který má NFC a Android 4, stačí přiložit, potvrdit Touch to Beam a kontakt je přenesený. Vidíte, tady máme hnedka a hned nám to tady nabízí, kam ho chceme uložit. Úplně stejně to funguje například v internetovém prohlížeči, takže když si otevřeme stránku na internetu, zkusíme si načíst třeba Nearfield, tak to je jedno, nebudu to tam teďka vyťukávat. Každopádně na jakékoliv stránce se zrovna nacházíte, opět stejný postup, přiložíte telefony k sobě, potvrdíte a automaticky hned na tom druhém telefonu by se mi tady mělo otevřít ta internetová stránka. Vidíte, teď to neproběhlo, zkusíme to ještě jednou. Tak, teď se mi to povedlo zmáčknout správně a už se mi tady načítá ta samá stránka. Úplně stejně to potom analogicky funguje, ale v pokročilejších případech samozřejmě obdobně můžeme sdílet i obrázky, videa a tak podobně, což bohužel tady konkrétně tady na těch HTC telefonech nefunguje, protože oni tady mají připravenou galerii vlastní, která bohužel Android Beam nepodporuje, ale pokud bychom používali tady čistý Android, tak by to fungovalo. Co si ale ukážeme například, když si pustíme jakoukoliv aplikaci, například tady Shadowgun. Ten druhý telefon, pokud ji nemá instalovanou, stačí přiložit, potvrdit a můžete si všimnout, že teďka mě to tady hned odkázalo do Google Play neboli toho dřívějšího pojmenovaného Android Marketu, kde bych si teďka mohl ten Shadowgun rovnou stáhnout, zakoupit a tak podobně. Samozřejmě pokud se zase procházím někde tím marketem a mám tam nějakou vybranou aplikaci, tak samozřejmě i tak ji můžu rovnou sdílet. Já tady nevím, jestli tady najdu market. To asi mi věříte, možná se podíváme na další zajímavost mapy. Stačí najít nějakou oblast, na kterou se díváte, například nějakou navigaci. Opět stačí tedy přiložit telefony. Stále to všechno funguje úplně stejně. Klapnete pro potvrzení a na druhém telefonu už máme ten samý pohled. Takže velice zajímavé vymyšlená technologie Android Beam. Jak si tedy můžete všimnout, například si to ukážeme tady na té HTC technologii. Bohužel všechny aplikace to nebudou umět, jak vidíte, tady HTC na to nemyslel dopředu a bohužel to fungovat nebude. Otevřeme si galerii. Takže zbývá jen doufat, že ostatní výrobci telefonů se tady budou chovat přece jenom trošičku zodpovědněji a tedy z té své případné customizované aplikace přizpůsobí tedy i proto, aby fungovalo z Android Beam. Jinak se dá říct, že opravdu velice pěkná technologie. Vidíte, že opravdu funguje napříč tím celým systémem a můžete sdílet v podstatě cokoliv zrovna děláte na ten druhý telefon, který tuto technologii podporuje. Tolik tedy rychlý pohled na technologii Android Beam právě pro přenos jakýkoliv dat přes NFC.